Co je? Díky a židlička. Jak plánu. Ostrování, ne? Teď přemýšlím, že si tam krát. To Beastmaster řecká hůl. Jo, a tam nahoře drží chlapci na kopci, tam měli asi rád do sebou, nebo to vzniká. Salam alaikum, bratře. Salam alaikum. Ano. Salame. Co ty dělat tady? Co ty dělat tady? Nic, to dělat samo, já koukat a fandit. Do toho. Allah. Zrovna, když takhle svítil Oskar, bych se políbit nechtěl, ne? Jaké pole nebo co? Je folie. Hovada jezdí po naší zemi, prasata. Co se dělá hovada? Minus 17. Salam alaikum! Dej jabko! Jabko za auto, berem. Jablka a Allahovo sperma, to tobě dodat energii. Ty chtít něco? Já nemám foťák. Má to docela na háku. Foťák zahodilo z Jo. Nedohodím ti. Musím přijít. Musíš přijít a musíme kontrolovat. Tašku slož dolů. Ne, vůbec. Já to tam cvrknu vůbec, ať sem nechodí. Kontrolu může, ne? Ne. Tak nemusí. Děkovala. Zabalené. Ještě dvě? Dobrý tabák. Salam alaikum. Máte jít tady s náma na naší zemi. Dobrý? Vy mít rádi jablka? Nemůžu, já nejsem. Podržím. Podrží. On je přímo obchodník, on může. A gynekolog. A gynekolog. Kde máte ženy? Já včera rodit naša koza. Nemít ženy? Vy tepláci? Chceš jabko? Máš cigara? Cigáro nemám. A máš 5 korun? Já tam budu mít. Tak jo. Tak vyndej jabko, vydám peníze. Tak jo. Ukaž piču, dám ti jabko. Jako školce, vole, ukaž, já ti taky ukážu, vole, budu se hrát na doktory. Proč by na nás mířit? My nemít zbraně. Mít hůlku na... Vykázkovou hůlku na opření. Je pak doma moje koza nechci. No, káre dáme jak?
Vyměním sojový sup za kolegu. Dobrý, moc dobrý. Napasovala od Isafa. A já ošetřit vaši žena, já být gynekolog. A když vy nemít žena, on to stejně nepozná. Si duplu. Proč ti zavřít našeho kamaráda? To se mnou. To nebýt dobré chování pro našeho bratra. To mi přijde dobrém vyprosím. Ale ještě ne čas se modlit. Ruce nahoru, dlaně ke mně. Ještě 2 hodiny než modlit. Dej si ruce nahoru. Dej ruce nahoru, nad hlavu. On nic neudělá. Proč ty ho takhle Zpátky, týráš? zpátky. Proč ty to děláš? On Zpátky. nic neudělá. Říkám zpátky. On nic neudělá. To je tam nebezpečná koza potom. Jak vyjít, tak bacha, tam moc nebezpečná koza. A vymít nože, vymít zbraně a my vás neprohledáváme. A mu šáhnout na klíka. Já nechci ležet. Já spala už dneska. A s tebou nechtěla. Mě nelíbila. Ber ho. Já jsem zadaný. To by, jak oni říkat, Amerika, sexuální obtěžování? To si zkoušejte na Guantanamo, tady naše za mě. To by být všichni Amerika, jak takhle chovat. To u nás tak nechovat. To Jedna u nás banda. tak chovat k žena, to ano, ale k muža ne. Já nevím poté, já nemohu pít. Mě vrátit pro tebe, bratře. A být nás hodně, Mě vykoupit. my najít, napasovat. Co to mají? Dát bratra aspoň k bratra, ať moc popovídat. Co tahle práce, jak jste se k ní dostali? Tak k téhle práci mě přivedl otec, který už není. Vedla mě k tomu matka, která už není. Následuju svého bratra, který již není. A dávám příklad sestře, která zítra nebude. Tak já vzhledem k tomu, že jsem z různějších poměrů, našli mě v náborovém středisku a celkem jsem se chytil. Takže jste doslova zapálení pro svoji práci. Jak jste se, no to jste vlastně říkali, jak jste se tady dostali k téhle práci. Co vaše, jaké jste měli dětství? Tak, již od dětství jsem byl znětlivý, kolega výbušný. Co ten váš otec? Jste říkal, že měl už nějaké předešlé vazby na tuto práci. Řekněte mi o něm víc. Tak otec byl silný muž. Do 11. září lítal na pravidelné lince Saudská Arábie, New York. Já bohužel, jak již jsem řekl, o svým otci nic nevím. No, otec. A celkově byla výchova velmi, řekněme, hromadná. Otec se doslova vypařil, říkáte. Otázka, troufnu si říct trochu na tělo. Jakou preferujete hromadnou dopravu? Tak osobně mám nejradši metro, ale letadlem to taky jde. Já bych radši volil autobus, ale spíše vlak. No a když teda máte takovou krásnou práci, za kterou je na vás Aláh určitě hrdý, jak jste se k ní, jak probíhal trénink, výcvik, měli jste nějaké letní tábory nebo něco takového? Tak tábory ani tak ne, to možná tady kolega nalezenec. Já spíše jsem se k tomu dostal způsobem takřka zvláštním. V 10 letech jsem dostal malou sadu pro malého atentátníka. Hrál jsem si s ní do chvíle, než došli sousedi. Máte vy, i vy řezalé nějaké takové zkušenosti z výcviku? No, já bohužel navštěvoval spíš ty letní tábory. No a zkušenosti. Jednou se mi stalo, že jsme přijeli 12 autobusy a odjížděli 2. Takže trénink byl doslova velmi úspěšný. Probíhalo to, řekněme, takovým doslova explozivním tempem. Explozivní temp.
Velmi reálné. No a máte už nějakou praxi? Kolik máte takových pokusů za sebou? No tak neúspěšných hodně, úspěšný zatím žádný, to bychom se tady asi nebavili. Nicméně doufám, že dnes vše napravím a zítra už vás neuvidím. Tak, my jsme zatím zkoušeli jen takový malý mísice do davu, odpálit maximálně nějakého postaršího kolegu nebo někoho, komu to šlo méně, ale vlastní zkušenosti taky to bude premiéra. Máte nějakou motivaci tady k tomu, co vás k tomu vede? K této činnosti, k tomuto cíli, jak si zmizet spolu s ostatními bezvěrci? Myslím si, že dostatečná motivace je 72 panen v místě Allahově. Asi, no, původně jsem chtěl být kosmonaut. A říkám si, že aspoň tak se kouknu ke hvězdám. No a vaše vyhlídky na budoucnost, co plánujete do budoucna? To je těžká záludná otázka do budoucna. No, jak bych to tak řekl, do budoucna snad aspoň ten záblesk. Taky doufám, že naše budoucnost bude zářivá. Tak jo. A máte nějaké období, kdy se máme těšit na vaše vlastně, řekněme, první vystoupení bombové? Tak naše premiéra se chystá v nejbližší době a budeme rádi, když budete všichni u toho. Já tomu nemám, co bych dodal, půjdu tady s kolegou, přece jenom je to premiéra. Tak já tímto velice děkuji za Allah Express, tady odpálím a Řezanovi, že se tady stavili a že ta jejich premiéra doufám neproběhne u nás ve studiu, i když určitě naživo by to bylo velmi zajímavé. Tak děkuji kluci. Díky. Allah Akbar. Allah Akbar. Pěkně, ať vám to bouchá. Salam alaikum. Dlouhý to bylo teďka. Allah